Čeče, já si nemůžu pomoct, jo, ale já mám vždycky strašnou obavu z her, co běží jenom čistě v prohlížeči a nejsou sama vlastní, uzavřená exe aplikace, jo. Protože já mám vždycky, vítejte mimochodem, jo, protože já mám vždycky takový ten pocit, že jsou takový nespoutaný tyhle webové hry a že to může kamkoliv utít, co napáchat kdo ví jakou paniku v tom systému, jo, a když Korto je tady hrá o tom, že jedete s burgerem domů v temném lese, jo, tak co si o tom člověk má myslet potom dvojnásob? Je pozdě v noci a měl si chuť na burgery, je na čase s nima jít domů. Je to krátká hororová hra, ve který člověk nebo hráč jede na svém kole skrz temnej les. Hra byla inspirovaná takovýma hrama, jako je Rides with Strangers, což pokud se nepletu, jsme hráli někdy během druhého Stražiřína. A vůbec se mě to nelíbilo, protože to byla taková ta stoparská hra, kde vás podél cesty nabíral pořád ten úchyl a byl úchylnej a choval se jako úchyl. A taky byla inspirovaná jistým hororovým filmem od Johna Carpentera. Mám ponětí, myslím, že vím, o čem mluvěj. Jo, ale já mám vždycky... Plnou obrazovku, prosím, pro maximální imerzi. Je pozdě v noci, měl bych se vydat domů. Tak jo, tak se pojďme vydat domů, chlape. Já mám vždycky problém, nebo takhle. Já miluju filmy od Johna Carpentera, ok? Můj nejoblíbenější hororový film, jo, je film od Johna Carpentera, já miluju věc. The Thing, hraje nám certifikovaná pecka. A to je úplně úžasný film, jo. A vždycky to zastře ty jeho ostatní díla, protože většinou lidi mluví o tomhle tom. Ale jeden právě z dalších hororových filmů, který on režíroval, bylo In the Mouth of Madness, což bohužel v českém překladu se jmenuje často jenom Šílenství, což je absolutně příšerný název. Občas to taky člověk... Zdravíčko. Občas to taky člověk může vidět přeložený jako v Zajetí šílenství, což už je teda o řádek lepší, jo, co si budeme nalhávat. A to je taky dobrý počino, on to je jako hodně silně jako lovecraftský film, který bohužel taky jako šafránu. Protože to celkově, jo, je takový žánr hororu, který přenést ty knižní formy na formu velký obrazovky je docela obtížný, takže já se ani nedivím. Ale je... Jo, mimochodem, když jezdíte přes železniční přejezdy, co nemají závory, jo, nikdy se nerozlížejte, jeďte jenom dopředu, ta šance, že vás něco srazí, je malinká. Je pozdě. Měl bych vyrazit. OK. Doufám, že ti ten burger za to stál, chlape, teda. Víte, co je nejhorší na tomhle, že stejně šance, že vás tady přepadne nějaký bezďák a zapíchne vás kudlovej větší, než že se ocitnete v nějaký divný časosféře, kdy vás pustinou a zabijou démoni. Jo, ale chtěl jsem říct, že to je jeden z těch filmů, kde hraje Sam Neill. A mám s tím strašný problém, protože ačkoliv Sam Neill, jo, je skvělý. Ačkoliv Sam Neill, jo, je skvělý herec, tak on strašně vypadá jako můj táta, jo. Můj táta vypadá nehorázně jako Sam Neill, takže vždycky, když koukám, jo, na nějaký filmy, ve kterých se mu Neillovi děje něco nepěknýho, tak to je takový podivný, jo, protože já nechci vidět v tom filmu, jak můj táta šílí, jo. Mimochodem jsem si jistý, že tím filmem od Johna Carpentera bylo myšlený In the Mouth of Madness, protože tam je podobná scéna, no, kdy paní v autě jede a vydá cyklistu na cestě a on jede kolem ní a je to takový mladý chlapík a ona kolem něj projede a tak se na ní podívá, že jo, a potom jede dál po té cestě. Inže... Troška kečupu se mě vylila z mýho burgeru. A... Chvilku po cestě vidí toho stejného cyklistu, jak kolem něj jede znova, ale je asi už 60 let starší. A to je taková dobrá scéna, protože není to žádná lékačka. Není to nic čistě hororového, ale samo o sobě, to je tak strašně znepokojující. To je tak strašně dobrý film. Ale jo, třeba jeden z mých dalších oblíbených filmů je Event Horizon. Ale má to ten stejný problém, jo. Hlavní roli v něm má Sam Neill, takže když mám vidět, jo, jak tam můj táta, můj jakoby táta, jo, bojuje s nějakýma hororovýma vlivama,
A já nevím, pak si tam vlastníma nechtama rozkrábe oči a snaží se, spoiler mimochodem, a snaží se zabít ty ostatní členy té posádky, spoiler mimochodem, co jsou tam s ním na té lodi, jo, a střílí po nich nejtovačkou, spoiler mimochodem, jo, tak to nikdy není úplně pěkná podívaná. Není to úplně to pravý ořechový, jo. OK. Musím říct, že jsem nečekal, že někdy narazím na hru, co je inspirovaná tím... Víte co, ono, co je inspirovaná tím filmem, jo, tím v Zajetí šílenství, In the Mouth of Madness, výborný, výborný. Ale já teda musím říct, že tenhle koncept, kdy sami osamělí jedete takhle jako potom, po té cestě v té noci, jo, jako ono to je docela děsivý, jo. Protože... Ono to je, OK. Představte si dvě scénária, OK. První scénario je, že jdete v noci přes město sami domů, OK. To je děsivý samo o sobě, protože nikdy nevíte, kdy na vás skočí nějaký úchylák, jo. A bude po vás chtít, abyste mu šňupali kokain z toho podpaží, OK, dejme tomu. Ale pořád jste v tom městě a pořád jsou okolo vás lidi, jo. Jenom nevíte, co přesně za lidi to je. Jenže teď si vemte to úplně druhý scénario, jo. Kde naopak, jedete takhle noční přírodou. A nikdo kolem vás naopak není, jo. Nikde okolo, mimochodem to je pěkně dlouhý vlak teda. A nikdo kolem vás široko daleko není, jo. A je to děsivý. Úplně z opačného důvodu, protože v tom prvním scénáriu nevíte, kdo z těch lidí kolem vás, kruci, písek člověče, bude nějaký úchylák, a v tom druhém scénáriu naopak kolem vás nikdo není. Tak já to vezmu opačným směrem, no, dobře. A je to jasný. Ježiš. OK, dobře, tak to nevezmu opačným směrem, dobře, no, tak ne. A je to takový to jasně, hele, realisticky, jo. Realisticky, vás takhle na té cestě žádný démon nesežere, jo. Realisticky, já nevím, na vás možná vyskočí jenom nějaký divoký prase, jo, a to by úplně nebyla možná tak švanda. Možná proto prase. Proč to jsou vždycky ženský s dlouhýma černýma vlasama v bílejch šatech? Vždycky. Tyjo, no, takhle nějak si to vždycky představuju, když jedu českým MHDčkem, takže jako to mě zase tak nepřekapuje, ale dejme tomu. Výborný! Víte co, ono možná projít se tím městem, jo? Je přece jenom lepší z těch dvou možností, co jsem naznačoval. Okej, to mě dostalo. Okej, to mě dostalo solidně a teďka přestává zábava, okej. Já totálně ale miluju tenhle žánr. Okej, těch vehikulárních hororovek, jo. Protože tyjo, během prvního nebo druhého nebo možná i třetího Strašiřína jsme hráli něco, co se jmenovalo Dead End Road, kde taky jste právě jeli autem po silnici, po cestě a cestovali se a dělali si divné věci. Pak jsme hráli, tyjo, myslím minulej rok, nebo předminulej, tak ještě už nemám nejmenší ponětí. Taky něco o toho českýho autora, kde vás pronásleduje banda magorů v tom autě. A to taky mělo svůj rázný efekt. Je pozdě. Sorry, to je moje jediná translace, ok? Tohle australskýho vzoru no a textu. Ale zdal jsem... Já jsem chtěl říct... Zdá se mě to... Nebo ten pitlík s tím burgerem je červenější... než kdykoliv jindy.
Víte co, od té doby, co jsem hrál PT, mám jinou představu o pitlíkách s jídlem, OK? Jediný ty jsi ty. Nebo jediný já jsem já. Můžeš si být jistý, že jediný ty jsi ty? Dávej bacha, ta škvíra mezi těma dveřma. Je otvor do jiný reality. Čeče, jaká, víte co je nejhorší věc na světě? Strašáka nevedeme, OK. Že s PT se nikdy nic nestalo, to je taková strašná škoda. Protože když si to vezmete, tak to bylo kratoučký demo, ve kterým jste chodili jednou zahnutou chodbou a do téhle doby to nechalo takovej strašný vliv na tu hororovou komunitu. A je možný, že Silent Hills jako takový by totálně selhal? Že Silent Hills jako takový by totálně selhal, jo, a nebylo by to vůbec nic, jako bylo PT. Ale krucinál, neříkejte mi, že to nemělo potenciál. Jeden z důvodů, proč jsem byl velký fanoušek Outlastu 2 oproti jedničce, bylo právě to, jako celkově tady ty lesy a tady ten bordel, jo. Bylo právě to, že se to odhrávalo v té přírodě. V té přírodě. Kde? Kde jasně, kdykoliv můžete utíct z toho kultu. Ale kam budete utíkat v lese v noci? Jo, akorát někde zakopnete, vymknete si gotník. To je přesně to, proč říkám, že já jsem větší fanoušek věci, než třeba toho Aliena, OK? Protože ve věci, v The Thing, právě od pana Johna, od Honzy Carpentera, je to, že oni jsou uvězněni na té základně uprostřed té zimní pustiny, ale pořád jsou na téhle planetě, jo. Takže pořád jsou na stejné planetě, kde je ta civilizace, jenom jsou od ní strašně daleko. Když to právě v tom Alienově, no tak jako v tom vesmíru, tak tam jako kam utečete, že jo. OK, to je dobrý, ne, že ne. OK. Jo no, definitivně to je inspirovaný tu scénou, ale teda probíhala trošku jinak, ne, že ne. OK, opatrně. Víte co, když člověk má tu šanci být sežranej démonama, tak přeci nechce si zlomit kotník v tady tý rokli a o tu příležitost přijít, no nemám pravdu. Mimochodem můžete mě říct, co za absolutního psychopata si skočí do restaurace uprostřed absolutní pustiny, kde je jenom široký a daleký les kolem něj. Koupí si burger a místo toho, aby ho sněl na místě, tak si ho hodí takhle do toho košíku na tom kole, aby si ho mohl sníst doma, až ten burger bude rozplizlej, vychladlej, až ta omáčka se úplně nasákne do té housky a naruší to úplně strukturální integritu toho pečiva. To je pravý horor, pokud si chcete povídat o hororech. Hů, není nic horšího, než když vám omáčka naruší strukturální integritu pečiva, to vám říkám na rovinu. Není nic horšího, to je přesně ten důvod, proč nikdy, pokud si děláte ráno sandwich a plánujete ho sníst později, třeba na oběd, tak byste neměli dávat omáčku přímo na pečivo, jo, nebo máslo, nebo něco takového. Nejdřív plátek sýra, nebo salámu a na to tu omáčku. Víte co? Lidi v tomhle světě jsou úplně neschopní, protože nikdo neumí dělat sendviče. Přísahám bohu. To je ten, chcete se bavit o hororu? Můžeme se bavit o pravém hororu, OK? Mám pocit, že ty se za mnou neotáčel, chlape. Ale víte, co je pravda? Nemyslím si, že to nutně platí třeba o burgerech, jo? Ale třeba, když si objednáte pizzu a nejste totální prasata jako já a tím pádem ji nesežerete na jedno posezení a nějaká vám zbyde i na pozdějc, tak podle mě čerstvá pizza a OK, pokud se v tomhle názoru lišíme, tak jenom chci, abyste věděli, že váš názor je špatný a že já mám pravdu, OK. Čerstvá pizza, která právě vylezla teďka z pece a je hezky žhavá, je jiný jídlo. Je to úplně jiný jídlo, je to úplně jiný pokrm, je to úplně něco jiného. Než když tu pizzu necháte odležet pár hodin
a pak ji jíte studenou. Ani jedna z těch variant není špatná, každá má něco do sebe. A ačkoliv ano, ta chladná pizza pochází z té čerstvé pizzy, není to... Teď jsem se krknul, se omlouvám, doufám, že jste to neslyšeli. Jestli jo, tak za nic se neomlouvám. Ale... I přesto, že ta... Vokoralá studená pizza je byprodukt, nebo spíš hlavní produkt ty čerstvý pici. Šlapí a to, kamaráde. Ty čerstvý... Proč já se dívám za sebe, jak jsem normální, jeď! Dělej! Tak to není to stejný jídlo. A možná říkáte Tomíku, jak to není to stejný jídlo, když to doslova je to stejný jídlo? Není... s dovolením. Není to stejný jídlo. Je to jiný pokrm. Je to jiný pokrm. Má to úplně jiný chuťový profil. Neříkám horší. Říkám jiný. S dovolením. Ale já chápu, že jste možná nějaký tady duševní duše, jo? Který jsou tady uvězněni v tom poživotě, ale to neznamená, že musíte jezdit jako totální hovada na těch kolech. To vás neomlouvá! Já chápu, je, tyjo, já jsem umřel, já jsem teďka uvězněný v říši mrtvých, kde nemůžu najít věčný odpočinku a kdy budu věčně trpět. No jo, to je toho, všichni to máme těžký, hele. Dovolením. Víte co, já se sadím, že po takovým... Tuonella. Já se sadím, že po takovým... to je dobrý. Že po takovým... To něco mě spadlo tady, nebo to byl zvuk ve hře? Protože jestli to byl zvuk ve hře, tak to byl extrémně realisticky znějící zvuk ve hře. okej, neotáčej se, vole, proč by ses vůbec otáčel? Co oči nevidějí, to srdce nebolí. Normálně, já jsem takový nenažraný hovado. Myslím, že i mě by ta chuť přešla. No jako mě by nebylo co přijít, že jo, protože já bych nebyl totální psychopat, já bych ten burger zrovnou snět, kdybych byl v týře stáv! Račce. Ruce, co takhle vycházejí ze zdi, jsou takovej dobrý hororovej trop. Nevím proč, ale strašně se mně to líbí. Okej. Nech mě hádat, je pozdě, měl by se vydat domů. Jako... Je příliš pozdě, ne, jenom že je pozdě. Jako tahle hra má nějaký dobrý ten trik ve svém rukávu. Ne, že ne. To jsou dobrý zvuky, no, co doprovázejí to, co se tady právě děje. V jakým momentě, já se chci zeptat. V jakým momentě slezete z toho kola a začnete hlavou mlátit do silnice a budete doufat, že se zabijete dřív, než se vám stane to, co se vám děje teďka. Tak asi byla by to škoda toho burgeru, no, ale sakra. Já jsem zrovna chtěl říct, že kdy přijde ten moment, kdy mě něco zastaví, no, to je ono, no. Nevím, čemu se směješ, nic vtipného teda na tomhle nepřijde, ženská. Dost. Ty oči jsou výborný, no. Nepatříš sem. Jako na to jsem tak trošku přišel, hele. Hned v momentě, co jsem se ocitl, jo, v téhle eldrické dimenzi, tak mě napadlo, že možná jsem tak trošku nepatřím. To je ten chlápek, co zděl naproti. Oh!
Ha. Přejeme příjemnou chuť. Tohle bylo kvalitní, ne, že ne? Je to, když, já bych vám tu scénu ukázal, ale mě pak zase tady někde v právníci z, že jo, z Foxu budou potom bouchat na dveře, takže já to nechci riskovat. Ale je vidět, no, že to je hodně inspirovaný tou scénou právě z toho In the Mouth of Madness od Johna Carpentera, ale na druhou stranu zase na to dali takový ten svůj vlastní spin. Tohle se mně líbilo. Ty zvuky, ten seznam zvuků napravo je dobrý, no. Našeptávání duchů, děsivý housle, industriální hororová hudba, jumpscare sound, evil woman laughing. Čeče, krátký, ale sladký. Jako možná ten burger. S dobrým zvratem na konci. Vážení, příjemnou chuť. Budu se těšit příště.